Čurt, čurt. Ty, on si lehne. Kámo? To je zmrteček. To je zmrteček. Ne, kde to mi blbě. To tak blbě, ne? Tu prdě, můžete mi říct, kdo hlídá to okno? Aha, pulzák, pěkně jsem způsobem, to bych ho zabil. No, sensor deployed. Spotted by hostiles, fall back. Nevím, jak bych to dostal, ale ten jeden je nahitovaný, to proto nikdo ho trefila. Tam měl by být. Tak jednička, ty vole. Vyser si v oko. Kámo, našel si úplně skvělý post a vůbec nevím proč. Je předtím nic, no tam není pestička, to nevidím. U bomby nikdo a pak se mi to zaseklo, je tam jammer. Asi. Taky, ale. Já se vyžel. Ne, dole, na zemi, vole, leží šmejt, zasranej, mira, tvůj. Pleň, jo, ty nemáš. Uběhla. Běž k němu, když tak to rychle ochráníte. Ne. Ty vole. Dobrý, dobrý. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. To prdele. Jak se tam vrátil? No, ale on mě viděl přes tu dírku, víš. Oj, já jsem tam dalšího, to jsem netrefil. Kráva dementní, proč to udělala? Survey.
Prosím. Ty vole, jdi do prdele. Jdi dole, vole. Frost prostě tam dávala tu hást. A dala mi tam štít. Mámo, tím. Ono jsem se tím, proto se sekáme dohledu. Chlastáme s Mírou. Zabil Míru? Hm. Míru? Ty vole, dát jednička. Oh man, tak to zamrzí. Operator standing. The diffuser is no longer in your possession. One friendly operator remaining. Eliminated all friendlies. Welcome to cheater mode, motherfucker, vole. Jdi do prdele, vole, ti napadlo jak asi, vole, kriple zasranej zase.
Počúvaj. Naozaj nikto nezomrel. Hoša. Počúvaj. Opravdu zomrel iba jeden. Zvaná hitová voda, tak upadle dehajte je plachy. Ty vole, jak ty? To si dělá prdel, ne? Tamo, jestli máš neštěstí. Hej, man, from planted. Tady bude to máš na až. A to hlede tam dělá nikdy na B. Kámo, co tam máš? Tržbu. No, prostě planta Ačko. Tak planta Ačko, a co mě, je to úplně uprdele, já jsem tam střílel ostatní, protože jsem se soustředil na ní. No jí, všechno to dělá, vole. Many times I fall, trapped behind this mirror on the wall. I must break free from these chains I'm in. Zase si lehnu. Tohle je prostě píčovina, kámo, dej mi jediný důvod, proč ten zasranej šmejt to zabarikádoval. Prostě tam byla úplně zbytečná, vole, zbytečný dveře zabarikádovaný, vole. Já jsem mohl toho termita rozstřílet, zjistit, kde jsou, ale ne, prostě bude mít zabarikádovaný všechny dveře, když to vůbec úplně jinudy, vole. No zraněná. Oh!
Já tady už je, nevím kde jsi ty. Aha. Aha. Nebo já tam budu. Last stop standing. Oh, give me a go. Reloading! Down to 15 seconds. 10 seconds to go. 5 seconds to go. Thanks. Už to přebíjí tak často. Reached the time limit. Ciao, ciao, ciao. No, teda nic moc, Brox, no, asi to mnoho zpátky pistol.